Strana 19, cvičení 3, přečteme si zadání. Podle zadání řešte do sešitu, tak co pak máme vyřešit. Narýsujte libovolný trojúhelník, změřte strany a vypočítejte jeho obvod. Tak vždycky začínáme náčrtkem. Vememe to ještě jednou. Libovolný trojúhelník. Jedna strana, druhá strana. Třetí strana libovolný. A, B, C, teď jsem popsal vrcholy, popíši ještě strany. Změřte strany, takže délka strany A, délka strany B, délka strany C, to se zjistí potom. A vypočítejte jeho obvod, to znamená O malé jako obvod se bude rovnat součtu délek jednotlivých stran, strana A plus strana B plus strana C. Tak, vím, co mám dělat, takže jdeme na konstrukci. Pravítko. Libovolný. Tak, když libovolný, tak libovolný. Takhle. Tak, nic neměřím. Takhle. Teď si to trošku zkrátím, to svý pravítečko. Tak a. Když libovolný, opravdu libovolný, tak. Mám bezva, tak. Mám libovolný trojuhelní, který si pojmenuji jako v náčrtku A, B, C, strana A, strana B, strana C. No a nyní změřte strany, takže zjistím délku strany A délku strany B a délku strany C. Tak, poposunu si stránku a jdeme měřit. Tak, délka strany A, to je délka úsečky AB. Tak, ale skoro přesně 8 cm, ale není to 8 cm. Je to 7 cm 9 mm, takže já to raději zapíši celé v milimetrech. 70 9 mm. Tak, teďka se mi lépe bude měřit. Tady strana C, takže toto máme? 5 cm a 8, takže 58 mm. Tak, a tady ještě délka strany B, a já jsem tady udělal chybu, vidíte to? Tohle to patří sem. Už jste možná někteří říkali, tak necháme to. Tak a teďka, je, teďka doměřím tu stranu. Hele, a ta vyšla přesně, přesně 5 cm, ale jestli budu chtět uh, počítat obvod, tak musím mít všechny délky pouze pod jednou jednotkou. Takže 50 mm. Tak a zápis. Zápis to je v podstatě výpočet toho obvodu, takže vzoreček už mám tady, takže obvod rovná se 79 plus 50 plus 58. No a já si tady trošku šikovně využiju to, jak jsem si to napsal Pod sebe 8 a 9. 17, sedmičku napíšeme, jedničku přičteme, 6 11 18. 187, takže to zase smažu. Rovná se 187. Takže obvod tohoto trojúhelníku je 100 87 7 milimetrů. Tak, to mám ten výpočet zápis. Já se ještě podívám tady do řešení. Tak, tady to udělali podobně. Tady ty milimetry napsali. Pokud je tady v tom výpočtu nebudete psát, nevadí. Pokud je tam budete psát, tak musíte psát všechny. Tak, to byla úloha A, úloha B vidím, že je vlastně stejná. Jenom máte libovolný pětí úhelník. Tak pro inspiraci pětiúhelník, čili budete sčítat pět stran, takhle nějak to může vypadat. No a když se podíváme na cvičení C, libovolný čtyřúhelník. Takže se můžete dát do práce, protože to je všechno libovolné, takže řešení budeme mít všichni malinko trochu jiné.